Galerie kritiků v Paláci Adria hostí výstavu dvou umělců, kteří jsou zároveň i skvělými a zručnými řemeslníky. Výstava se jmenuje Vnitřní světy. Jaroslav Svoboda je zároveň scénograf a malíř a slovenský autor sochař Tomáš Tóth je zároveň šperkař. A z toho vyplývá, že prostě mají obrovský cit pro materiál, obrovský cit pro takový řemeslo, bych řekla, pro tu techniku malby nebo modelingu. A to skřížení těch dvou oborů přináší prostě veliký takový jako profesionální krásný výsledky. V podstatě poslední dobou vystavuju akty doplněné akvarely. To je v podstatě taková jako moje nosná záležitost. Ty akty i akvarely mají jeden společný prvek a to je poetika. Poetika krásného ženského těla a volné abstrakce, která sice nenese žádnou myšlenku, ale je nositelem pocitu. Abstraktní akvarely jsou nejčerstvější z děl Jaroslava Svobody. Ten dodělal jako jeden z posledních tady tenhle ten akvarel, ten centrální, z kterého mám obrovskou radost. Jsou to obrovské akvarely, je to 150 cm na 110. A už jenom to prkno váží asi 50 kilo a bojovat s ním prostě, napínat. Je to krásný boj. Slovenský autor Tomáš Tóth zase na výstavě ukazuje svoje sochy ze stříbra. Je to něco, co pramení alebo pochádza z mojich školských čas, které jsem vlastně študoval jsem šperk. Čiže je to také něco, co mi bylo blízké, ale samotný šperk nebyl pre mě dost, čím by som vedel sa vyjadriť. Čiže som prešiel postupne k objektu. V samotných tých objektoch potom zmotňujem nejaké svoje vnútorné pocity, myšlienky, emócie. Oblíbeným vystaveným dílem autora je soška s názvem Sartrův pohár. Je to vínový kalich, preto Sartrův pohár, lebo sa to viaže na diela Sartra, ako múr, slova, cesty k slobode, kde vlastne samotný ten kalich, vnútorný svet predstavuje a nejaké múry sú tie stěny toho kalicha. Výstavu Vnitřní světy můžete v Galerii kritiků navštívit až do 14. dubna.